Nedá se co? Nedá se hadice z palivového filtru? Není třeba, ale je možno odpojit úplně. Ano. A nebo Tak se urve. neteč. Teď, kde si pod nádrží se taky skrývá konektor napájení té benzínové pumpy, který, když nyní neodpojíte, tak vyhoříte. Ano, vidíte. Zlikvidujete i poslední šanci na opravu původního čerpadla. Ano. Co se s tím budu kurvat, co můžu tady takhle pěkně hezky podít. Vidíte našeho figuranta, který sundává. Až figurant Ano. pravda není příliš zručný, ale my máme trpělivost. Figurant to už je nasraný, hlavně. Neškubej to, počkej. Tyjo, hlavně si to nevreš do dlaně, ty to vždycky bolí. Já nevím, to znám ty věci. Myslím, že ty drátky asi nebudu muset odpojit, takže asi... Ale už se s tím moc dlouho sedeš, je to minuta. Tyjo, to by z tebe u F1 neměli. To si propíš bradu. Tak počkej. Dloubej. Ano. To je přesně ono. To je přesně ono. Takže teďka ne, počkej, ještě než to vyhodíš, tak nahmatni si ten kabel a jeď rukou po tom kabelu. Já tam takhle tohle. Ano, tam to strká teďka někam. Tam, kam by to Tak tu mělo hadičku, asi která vede z karburátoru, nyní zastrčíme do palivového filtru. A s plnou nádrží ujedete zhruba 120 km. No, počkej, to mě nespraš, já potřebuji ujet víc. No, 120 tam musíš dotankovat, no. 120 a nesmíte předjíždět nákladáky na dálnici, protože pak vám to zaručeně půjde pouze na jeden válec. V momentě, kdy se dostanete na úroveň. Ten konektor, ty víš, kde to Jo, takže tady je palivový filtr, na který se to napojí. A teďka se musí tady po tom drátu, kurva, Jako gynekologickým hmatem. ano, No, to je přesně ono, ty dva prsty. Říkáš, já tohle umím. Já už ho vidím, ale Tak můžu ještě ten podsedlák, když tak... tam je ten konektor někde, tady takhle, tam. Je tam vidět, jo, musíš se pořádně sklonit, tak je tam vidět konektor, ne, tady takhle, tam takhle, černý konektor, takhle ho neuvidíš asi. Musíš se tam podívat, skloň svou hlavu, tyjo, nestyď se, hele, nestyď se. Ano. Tak to jsou Lukášovy chlupy v nose. Asi povolím ten podsedlák asi. Takže budeme sundávat kufry. Ten druhý šroub. No, nedostanu asi. Zapálíme, jo. Tak kde jsi to říkal, že to je? Tam, no, musíš se tam sklonit, podívej se, sleduj ten kabel a najdeš. Cihni modrej. To jsem viděl v televizi, Nemusíš odpojovat ty kabely. No tak já furt nevidím, Tady, hele, teďka na něj šáhám. No tak ho zatahej. Já myslel, že je tady, tak to... Vidíš ho tam? Tady! Černej. Ale na některých typech motorech bývá bílej. Tak uvidíme, co odpojíme. No ale tady tam... Ty si myslíš, že tam jde tohle, jo? Já si nepamatuju ty konkrétní. No, jde blbě odpojet, fakt jde blbě, protože on má snad držáček. Když za něj tak jako surově vezmeš, tak by mohl ten držáček upadnout.
Mikrolog to zvládnu. Zvládnu? Vteřiny. No dobře, no a tak teďka, když ho jako, aha, když si povolíš ty, tady je Tak tam přeska. můžeš klidně strčit pumpu A teď zpátky ti na tam můžu vodítko, nechat, je to. ne? No, akorát zjistit, jestli to bylo fakt on, no. Protože jestli to nebyl on, tak fakt vyhoříš. To nejde nasadit. No, Myslím, že to není ono. Určitě je. není jen pro kontrolu, abyste viděli, jak rychle se řeší prozatímní věci, tak tady máme najeto 65 808 km. Příští to, co se jezdilo bez náhonu. Tak, tady figurant už je šťastný, protože ví, že odjede. Je doma, tak bude vědět. A jedeme. Cvaká nebo necvaká ta pumpa teďka? No, Cvaká, jo? Takže pohmatem takhle vidíme, teda nevidíme, ale cítíme. Já to zkusím vytáhnout ještě. Kdyby cvakala, tak... tam je přes bobínku nějakou to nevytáhne. No. Tak ho tam nasadím. Takže tam můžeš nasadit zase zpátky na místo tu pumpu a v servisu si můžeš koupit novou za 7 000. Akorát tu hadičku jsem chtěl dát za tu kabličku, no. Dobrý, no. Tak. Figurant Lukáš předvedl opravu zaseklého benzinového čerpadla v terénu. Tady my si vedeme... Jak se chovají naši řidiči, když spatří fotografa? To znamená s radarem. Hajnej, vybírej to. Hele, vem si svou zelenou uniformu, tyjo, hele, třeba zabere, tyjo, budou si myslet, že jsi starý policista. Tohle by něco káplo za technický stav. Ano. A loučíme se s figurantem, figurant nastartuje, ano. A odjíždí dál. Opět pohmatem. Přičemž je dálka velice relativní pojem. Pohmatem opět zjistí, jestli benzinová pumpa neklepe. Kdyby klepala, tak je to špatný, tak musíme hledat příslušný konektor a odpojit. Já myslím, že jsme odpojili správný konektor. Tak je to v pořádku. Takže neschoříme. Myslím si, že ne. Figurant je sice levej, ale odpojil správný konektor. Ale levou rukou. Prostě má to v paži. Vidíte, právě si kryje své zlaté ruce, české. Aby mu je český národ neukradl. Tak, končíme s vysíláním.